Ahoj, vítám vás u dalšího videjka ze Star Stable. Máme tady pokračování jorvických koní a tentokrát teda nemám magické koníky. Vím, že ještě chybí perníček s vetlem, ale tito koníci v době, kdy natáčím toto video, ještě nejsou vypsaní ve fandomu a chyběly by mi k ním zajímavosti. No a já bych to bez zajímavostí rozhodně vydávat nechtěla, proto jsem si řekla, že koníky teď trošku přeskočím a vrhneme se na jiné koníky, kteří si myslím, že se hodí do zimy a tím jsou chlaďásci. Jako první tady máme širské koně. Chladnokrevné plemeno širů je náchylné k práci a touží se zavděčit. Ačkoliv je tento kůň silný od přírody, jeho učenlivý temperament z něj dělá dobrého společníka pro každého jezdce. Nádherný širský kůň je tažný kůň pocházející z Anglie. V 19. století byly širové používáni k tahání člunů, pluhů a vozů a byly nápomocní při přepravě zboží z přístavů po městech a venkově. S rozvojem technologií se potřeba pracovních koní snížila a populace širů se zmenšila na velmi zranitelný počet. Širští koně drží rekordy ve výšce a síle. Dalšími charakteristickými znaky jsou výrazné ochlupení nohou a impozantní velikost kopyt. Širské koně přivedl do Jorviku rod Silvergladeů, kteří si je cenili jako kočárové koně. Širští koně třetí generace mají jednu výjimečnou schopnost, animaci lay down. Tento prvek lze provést stisknutím mezerníku. No a protože si myslím, že je důležitý nezapomínat i na staré koníky, tak se pojďme podívat na širské koníky druhé generace. Širský kůň je jedním z největších plemen koní na světě. S výškou, která může přesáhnout 5,5 stopy nebo 1,7 metrů, jsou majestátní, ale navzdory své velikosti jsou známí svou klidnou a přátelskou povahou. Ještě charakterističtější je pro ně silné ochlupení nohou. Kromě toho, že je širský kůň velký, je také silný a říká se, že bez problému utáhne až 5,5 tuny. Díky tomu byl kůň ve středověku oblíbeným válečným koněm, protože dokázal unést vojáka v těžké zbroji. Jakmile začala mizet rytířská zbroj, začal se šir stále více používat jako pracovní kůň. Nyní jsou tyto časy pryč a širský kůň je nejznámější jako přehlídkový a tažný kůň. Širové druhé generace nemají bohužel žádnou speciální schopnost. Aktuálně jsou k dostání na Ferdinandově koňském trhu, který můžete najít na Marleyho farmě za 475 starcoinů. Pokud se vám tento koník líbí, kupte si ho včas, protože Star Stable Team postupně všechna stará plemena odstraňuje.
Ačkoliv širové nenesou gen Sabino, tento termín se stále používá pro plemena koní, který nenesou pravý gen, ale mají bílé znaky na nohou, nad koleny a hlezny s členitými okraji, široké plameny a skvrny na břiše nebo rowning. Tento vzor byl neformálně označen jako draft type Sabino a může vytvářet mnoho vzorů podobných Sabino, od minimálního až po rozsáhlé značení a rowning. Skutečný gen způsobující tento vzor nebyl dosud identifikován. Standard plemene širských koní v každém registru počítá s nadměrným bílým zbarvením, skvrnitostí těla nebo rowningem jako s vadou, zejména u řepců. To znamená, že nejsou žádoucí pro chov, ale nemusí to nutně znamenat, že kůň nemůže být registrován. Zatímco širští hřebci se zbarvením chestnut nemohou být registrováni ve Spojeném království nebo v Africké unii, mohou být registrováni v USA za předpokladu, že lze vysledovat původ ke kvalifikovanému hřebci. Chestnut a roan shiry lze ve Spojeném království nebo v Africké unii registrovat pouze v případě, že se jedná o klisny nebo valachy. Roan hřebci nemohou být zapsáni v žádném z registrů. Docking, takzvané kupírování, původně znamenalo amputovat ocasní obratle u kořene ocasu, aby byl ocas krátký. V současnosti je to ve většině zemí, včetně Švédska, nezákonné a tento termín znamená stříhání ocasu velmi nakrátko, těsně za koncem přirozeného kořene ocasu. Širský kůň druhé generace ve zbarvení chestnut byl prvním koněm, který měl ve hře takzvaný Badger Face, známý také jako Reverse Blaze. Magický Winfell sdílí svůj základní model se širem druhé generace. Model širského koně třetí generace je aktuálně nejvyšším hratelným modelem ve hře, který je dostupný od levelu 8 na Steve's Farm za 900 starcoinů. Širský kůň druhé generace přišel do hry 7. října 2015 a širové třetí generace přišly do hry 3. 8. 2022. 1. dubna 2016 byl Super Shir umístěn ve Fort Pintě jako aprílový žertík. Následující den byl ze hry odstraněn. Širský kůň druhé generace je dostupný celkem v 8 zbarvení a širové třetí generace jsou dostupní celkem v 7 zbarvení.
Tak, to by bylo o Širečkovi všechno. Doufám, že se vám videjko líbilo. Doufám, že jste se dozvěděli něco nového. Pro mě tam bylo spoustu zajímavých věcí a bylo to pro mě hlavně hodně poučný, protože já jsem nekoňák a když jsem si připravovala materiál na toto video, tak já se snažím si vždycky o tom, co nejvíc dozvědět. Když něčemu nerozumím, tak se snažím hodně googlit. A tento kůň pro mě byl neskutečný utrpení, protože fakt pro mě jako nekoňáka v zajímavostech tam pálili nějaký geny, zbarvení, kupírování, docking, prostě to bylo strašný. Já jsem měla kvůli tomuhle videu asi dvouhodinový tedy studování, měla jsem tu 30 rozkliknutých záložek, zkoumala jsem kostru koně kvůli tomu dokování, chtěla jsem vidět tu kostru toho ocasu, zjistit si co nejvíc, snažila jsem se načíst si něco ohledně těch genů. Já doufám, že jsem všechno pochopila a že ty zajímavosti jsem nepřidala jako kravinu, jo? Že jsem to přeložila a pochopila dobře, abych vám tu neřekla blbost. Takže bylo to pro mě fakt peklo, přiznám se, bylo to peklo. Takže doufám, že je všechno v pořádku. Takže pokud se vám videjko líbilo, tak budu ráda, když mi dáte vědět lajkem a komentářem. A pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má tvorba, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. Myslím si, že za toto video, kolik času jsem do něj dala, si to zasloužím. Takže já moc krát děkuju za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videjka. Mějte se krásně, ahoj.